Setkáváme se dnes již po třetí a opět musím poděkovat, že s náma chcete cvičit. Máme tady obrázek, jak vypadají naše děti již druhý rok a opravdu je potřeba něco dělat, takže dneska se soustředíme na protažení svalů v přední skupině ramene a v přední skupině kyčelního kloubu, protože ten dlouhodobý set hlavně u mobilu nebo u počítače tyhle ty svaly zkracuje. Také jsem chtěl připomenout látku 8. třídy ZDŠ a jenom několik svalů bych chtěl ukázat z biologie člověka, které by měl znát každý, aby jsme viděli, proč nás něco bolí, a také je to proto, aby jsme mohli komunikovat s naším fitness trenérem, který jistě tyto svaly perfektně ovládá. A když se bavím o fitness, tak tady máme trenérku naší fotbalové reprezentace a skvělých nových dorostů. Je to Pavlína Novotná a ta bude dneska se mnou cvičit, abych tady nebyl sám. Já se tady vždycky sám trošku bojím. A Pavlína ale se mnou zacvičí tu základní sestavu, co jsme dělali, a ještě maličko přidáme. Tak pojďme na to. A já zatím cvičím s tou nejnižší silou, černá prodlužka, to znamená 1 kilopond. A budeme cvičit to, co minulé, jenom ruce na stehínka, lehce pokrčíme, otevřeme ruce do zemní rotace a protáhneme si rameno. Vždycky se potřebujeme trošku rozcvičit, jedeme pomaličku, můžeme ještě jednou jít do té samé pozice a teďka maličko přidáme a půjdeme šikmo asi 45 stupňů a budeme uvolňovat tu přední skupinu ramene a je to klíčková část velkého prsního svalu a ta potřebuje uvolnit, aby nám lopatka pěkně šla dozadu a aby se nám svaly vzadu propojovaly s bříškem. Pojďme vodorovně a zatím ještě nejsem dostatečně rozcvičený, tak jenom udělám třeba to otevření 45 stupňů. Víte, že Pavlína je na tom líp, je to žena a ženy bývají líp protažený, že? A takže chlapi většinou jsou zkrácený, ale my to potřebujeme protáhnout. A lehce se potočíme a opět uděláme první aktivitu. Na zadečku zpevníme hýždě, vyrovnáme pánev a teď půjdeme jenom lopatkou a pasivní rukou vlastně do pohybu. Takže my chceme posílit svaly mezi lopatkama a tam je především trapézius nebo sval kápový. Když máme posíleno a zkontrolujeme, že je bříško pevné, půjdeme s pohybem do strany, palec nahoru a už je to stabilizace trapézius, ale teď přidáváme další sval a to je široký sval zádový latissimus. Takže trapézius stabilizuje a latissimus dál rozvíjí sílu. Teď půjdeme přes hlavu. Takže zpevníme zadeček, jdeme přes hlavu, už cítím zpevnění břicha a přitáhneme ale pokrčenou ruku. Teď máme zase vzadu trapézius latissimus. A vepředu se začínají protahovat prsní svaly. Velký prsní, malý prsní. Takže pectoralis major a pectoralis minor. Ještě si přidáme. Půjdeme do vodorovna a vytočíme dlaň nahoru, jako bychom chtěli obsluhovat. My víme, že ještě nesmíme, ale už to možná brzo bude. Takže dlaň vzhůru a naši cvičenci tomu říkají číšník. No, tak kéž by. Povotočíme se a zabalíme. A rozbalíme dole. Pomaličku všecko.
Ty svaly, které máme stuhlý, protahujeme pomalu. Rychlý pohyb spíš kubne, spíš napne. My chceme povolovat. Takže zabalíme a půjdeme šikmo dolů. A zase si počkáme na to protažení. Já vždycky vidím, že v tady tom směru to protažení je daleko lepší než ta první varianta, ale tam jsme zase víc posilovali. A teďka se dostaneme do vodorovné pozice a zase je to ta obsluha, číšník, ale s lanem v zádech. A řekneme si zase nádech a výdech do bříška, výdech, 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 vtáhneme ho. Ještě si tady přidáme opakování břicho dovnitř, pánev se mylně vytahuje nahoru a už se nám začínají protahovat i svaly před kyčlem. Ale to nám bude zatím stačit a ještě se vrátíme k bočnímu tahu a bude to zase levá, jenom lopatka přitáhneme a uvolníme a je tady výdech do bříška, zpevněný jsme a teďka to zpevníme a pojedeme do strany, palec nahoru a trošku za tělo. Takže pojďme do té pozice a vydržíme chvilku a ještě maličko tu ruku zkusíme dát za tělo, ale nezaklonit. A teď půjdeme přes hlavu a dlaně vepředu a to už je přetažení prsních svalů. Takže přes hlavičku a malý prsní a velký prsní sval se protáhne. Jo, pojďme ještě jednou, mně se to teďka líbí konečně. Protáhnu, co jsem ráno nastřádal na počítači. A teď půjdeme s tou dlaní nahoru zase a ještě podlopatkový je sval podlopatkový. A ten právě potřebuje to vytočení dlaně nahoru, takže ten nám dělá bolestivý rameno, ale my si to pěkně prosvičíme ještě jednou. No a teď se vrátíme ve směru, který jsme si cvičili před chvíličkou a klekneme si. Ještě jednou si musíme uvědomit, že jsme takhle seděli u počítače. Naše děti tak sedí u počítače a pak přesednou k mobilu. Každý krok potřebuje protažení, abychom mohli chodit v ose, s pěkným pohybem lopatky dozadu dolů, to už jsme udělali, ale tady si musíme udělat opravdový krok. A potřebujeme protáhnout ty svaly tady před kyčlem, především ten přímý sval stehení, ale taky bedro kyčlo stehení, to znamená od kyčelního kloubu k páteři. A už mluvíme o tom, aby nás záda neboleli. Takže se zabalíme. Zapneme zadek a otevřeme se rovnou do vodorovné pozice, aby nám to trošku líp odsejpalo a jedeme protáhnout nádech a výdech. Nádech a výdech. A můžeme si pokejvat hlavou a zastrčit ji do osy a ještě uvolnit ramena. A znova, a už to zkusíme udělat i při tom cviku, aby jsme nahoře měli volno a všechna síla šla směrem dolů k zemi. A hodně, hodně zapínáme zadeček, hlavně na té straně, kde máme nohu vzadu. Tak, vyměníme nohy a bude to stejné. Oblouček na zádech, aby jsme protáhli záda. Svaly na záda si ukážeme příště. A dneska chceme protáhnout naše prsíčka a taky stehínka, že jo. A zabalíme se, zadek zapni a vydechni a pánev musíš tady přizvednout, aby se ty svaly opravdu protáhly. Takže dneska nám, doufejme, bude slunce svítit. Nebo zítra a vy potřebujete na procházku a už uděláte delší krok než předtím. No ale Pavlína, to je sportovní trenér, ta potřebuje trénovat na všechny čtyři strany a tak si s ní zacvičíme taky
do boku. Vidíte, že nahoře jsme cvičili úplně stejný pohyb paží a teď jenom si přidáváme to protažení před kyčlem na všechny čtyři strany a ten boční tah lépe posílí boční břišní stěnu. Přemýšlel jsem o tom, jak to srýmovat, aby jste si to pamatovali, tak už pomaličku zase sluníčko z nás bude sundávat oděvy. A tak jsem se zadíval na manželku a napadl mě verš: chci mít doma ženu, co má pevnou boční stěnu. Příšní samozřejmě. Takže ještě jednou, chci mít doma ženu, co má pevnou břišní stěnu. Tak, no, to se ukáže na plovárně. A povotočíme a zabalíme to a rozbalíme. A zase zadečkem tlačíme pánev dopředu. A je to s výdechem pánev dopředu a nahoru. Ještě a zase rozvineme záda do obloučku a jdeme do toho zpevnění. Pojďme se zastavit a zakejvej, zavrť, uvolni se a zase jako minule zjistíme a teď podívej, jde to o kousek dál. Jo? Takže opravdu, když si uvolníme hlavu, ramena, tak se dostáváme do lepšího rozsahu pohybu. Tak, vyměníme nohy a zabalíme a rozbalíme. Zase hodně zapni zadek a tlač pánev dopředu. Jo? Tak na té noze, co je vzadu, zapínáme zadek a pánev dopředu a nahoru a tím se protáhne přední skupina stehna a to je tedy přímý sval stehení a taky k páteři bedro, kyčlo, stehení, rectus femoris nebo iliopsoas. Tak a ještě se otočíme jednou a zase budeme chodit přes hlavu, hned dlaní nahoru, to je ta obtížnější varianta. Vy víte, že nemusíte, že můžete jenom ramenem a nemusíte tady do té pozice, když vás rameno zlobí, ale to víte, jo. My mladí si musíme zacvičit v plném rozsahu. Zadeček zapneme přes hlavičku, dlaň nahoru a ještě jednou výdech do bříška a zase zastavíme, zůstaneme tady a hlavičku kejveme a zarotujeme ramínka, uvolníme. A dívejte, jak se pavlína umí uvolnit. Tak a ještě jednou naposled a vyměníme nohy a jdeme ještě do tahu. Do boku, takže vždycky ta protilehlá břišní stěna se zpevňuje a přijde plážová sezóna. Uděláte si test, pojedete do Řecka a budete chtít ukázat ty štíhlé boky. Výdech, bříško dovnitř a když se stáhneme, tak to tělíčko už chodí trošku nahoru, protáhnete si páteř zádu a vytáhnete ji trošku nahoru, tak samozřejmě všechny ty cviky jsou taky pro páteř. A ještě se jednou povotočíme a dáme si to opakování v tomhle směru, protože ten je nejdůležitější a když nemáte čas, udělejte aspoň tenhle. Tenhle ten směr protahuje nejlíp nahoře i dole. A kdybyste udělali aspoň 6 opakování na každou stranu po vašem počítačové vysezení, bylo by to dobrý. Hned vám bude líp. No a kdo jezdí na kole, tak protáhne aspoň 2x. Tam se zkracují svaly také.
Takže nádech, výdech, srovnej se a ještě hlavičku dozadu a ještě to bude trošku víc protáhnout. A naposled a vyměníme nádech a výdech. A výdech. Jo. Vždycky je ten nádech do břicha a z břicha vytlačíme vzduch, takže dýcháme bránicí a šikmými břišními svaly, taky trošku příčný zabírá, ale je to přece jenom minimální. To by stačilo. Postavíme se a ještě si naposled protáhneme záda, dáme pravou nohu dopředu a sahneme si na stehýnka a narovnáme se a uvolníme si hlavu, zavrtíme ramena, jsme říkali, že uvolníme. Je to závěrečné protažení a uvolnění, zase hlava, ramínka a trošku ještě dál a já se dolů a nahoru a nahoře, všechno volně, pevné to je. Dole vyměníme nohy a pojedeme. Záda srovnej, pokejvej, ramena si povol a zase dolů a sem a zavrtíme, povolíme. Tak, tak naposled, jo. Tak, máme to. Takže pro dnešek by to stačilo. Ještě jednou poděkuji Pavlíně. Ona vytrénovala v Příbrami fotbalovou školu, měřila rozsahy pohybu a po roce cvičení prakticky celá fotbalová škola běhala rychleji, začaly vyhrávat zápasy a to vlastně chceme. A občas se díváme dneska na naší reprezentaci a třeba Tonda Barák hrál tuhle v televizi, jsem viděl z Belgii, tak to je její dílo. Opravdu ho záda volali a dneska je světová špička. Takže děkujeme Pavlíně a příští týden zase půjdeme dál.